jsem Maki a vítám se dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau! Dneska tady máme Freedom Facility po dlouhý době, asi řekla bych, že od updateu, který vlastně měl být asi teoreticky halloweenský, ale byl vlastně podmořský, že to nedávalo smysl. A teďka tam vyšel vlastně update, který je vánoční a zároveň halloweenský. Trošku se fakt sekli, prostě dost se sekli, ale jinak dobrý, točili jsme to i k Vendovi, takže doufám, že se vám to líbilo, popřípadě pokud jste to neviděli, tak se na to koukněte, byla jsem tam Beast a myslím si, že jsem to tam dala fakt famózně. Teďka máme, neříkal jsi, že máme novou mapu? Tohle je nová mapa, ale je to v podstatě udělaná stará mapa, která je kompletně předělaná ještě nějak do nějakého jiného stylu, protože se to jmenuje Abaddon Facility. Ano. Abaddon Facility byla stará mapa, ale toto je Abaddon Facility Optimus. Takže Optimus Prime. Přesně. Já si myslím, že to je prostě stará mapa, která je kompletně předělaná do nového kabátu. No. Kompletně asi ne, jako něco tam asi bude vyměněný. Já doufám, že tam je ta socha velká, že jo, pokud se nemýlím, tak tady byla vždycky ta socha někde v tom jo. tom lobby u exitu, nebo prostě takový tento, to je jedno. Já dělám teda počítač, který vypadá v celku nově, taková trošku širší obrazovka, ale to nevadí. Slyšela jsem tady Beasta. Je to mám takový rezavý teda. No, stůl mám rezavý. No, tedy úplně rezavý, jak kdyby já nevím. Hrozně to vypadá. Ale ona ta mapa i předtím, pokud se nemýlím, tak byla dost rezavá. A teďka je možná ještě víc rezavá. V celku nám to šlo. Samozřejmě v shopu jsou nový kladiva. Celkem dobrý, jako vypadaly fakt dobře. Jsou tam i nějaký nový barvy. Vendovi se tam líbili, prosím, já to chci dodělat, chodí by tady Beast. A bohužel já na to nemám, takže si to nekoupím, ale to nevadí, jako třeba jednou na to našetřím. Mám počítač skvělý. Já tady vyskočím, my máme jídelnu, jsem v jídelně. Já už dělám druhý počítač. Mám počítač, má ho co dělat, já doufám, že ty zbylí dva hráči ho mají taky, jako. Já nevím, těžko říct, radši si ho začnu. Dva. Ale já mám jeden a ty máš jeden, takže tím pádem by to vycházelo. Teoreticky jo, tím pádem, jako říkám si, sakra, to je nějaký rychlý, ne? Jako hra, nebo první hru, kterou točíme, jako ke mně, ne k Vendovi, a je to už naše asi čtvrtá hra, a že by to bylo tak jako rychlý? Možná jo, možná ne. A tak jednoduchý. Možná jo. Je pravda, že teďka se na nás jako tady připojili vlastně lidi, kteří úplně jako vlastně nemají žádný level. Ale to vůbec nevadí. Někdo je dobrý, i když nemá ten level. Že jo, i když to hraje třeba poprvý. To je pravda. Hodně lidí to má třeba nakoukaný, že jo, určitě to nehraje poprvý. Myslím si, že to hrál asi každý někdy, nebo to zkusil aspoň zapnout. A hele, vypadá to, že asi děláme spolu jenom ten počítač. No, vypadá to na to. Vypadá to tak. Já už to skoro mám. Přesně, jo, tak super, já už taky jsem skoro na 3/4. Jinak samozřejmě můžete hodit like, popřípadě něco napsat, pokud jste to už hráli, nebo tak, co si vlastně o tom myslíte, že vlastně spojili dva eventy dohromady. Počítač? Mám hotovej. Jsem ho akorát dodělala. Kde je exit? Počkej, kde? Pravo a vlevo. No, já jdu sem. Tam, kde jsem byla, vlastně tam, kde jsem začínala. A uvidíme, jestli tam... Dostanu. Jo, tady ta socha. Já už otvírám. Já už taky. Takže ty jsi u toho druhýho. Jsem u toho druhýho. Budu doufat, že tady Beast nebude, tak budu radši koukat, že jo. Vážně, Johanice. Dobrý, já tady mám ksertíka, tak jdem. A vždyť Johanice je zmrzlá, vole. Jaha, to jsem neviděl. Tak nevadí. Já jdu zachránit teda ještě Johanici, protože si zachránit zaslouží. A pokusím se, i kdybych umřela, tak to nevadí, jo. Hold tedy pro Johanice, ano. Víš, tady čeká, takže sorry. Pokud to nestihnem. Hold, byl to kemper, Johanice, běž! Zachraň se! Nejradši bych jí tam napsala, zachraň se, kašli na mě, jo. Ale ono to kempera bude dost složité. Dobře, takže v podstatě dvě holky a dva kluci, tady jsme. Ano. Johanice typuju, že chytnem, protože zase tak velké skilly ještě v této hře nemá. Ano. Zdrháme. Jsem ve vodě, vážně jsem v bazéně, jak odsaď mám vylíst. Tady jsou tyhle nějaký dveře, budou schody. Vážně tam byl bazén, předtím tam ta voda nebyla, pokud se nemýlím. No právě, to je předělaný. Utíkej. No, takový s dvojitým V, ale to nevadí. Ono to v podstatě jako moc nemá smysl s kemperem, že jo. Ale to nevadí, no, Pedro, já chápu.
každý kempuje. Každý kempuje, lidi říká, že ne, každý kempuje, my taky. Ono jo, to je baky taky. Občas. Ano, přesně tak. Ono, co si budeme, když už vás to jako nebaví, jako furt někdo, kdo vás trolí, tak prostě chcete kempovat, proto... Kempovat? Protože to vlastně má nějaký smysl a co si budeme, prostě tahle ta hra je na to vytvořená. Jo, pokus to je pravda. Číslo dvě s utíkáním. Ty vole, zase jsem se netrfila na ty schody. Maky. Teďka co? Chytil Johanici, skvělý. My se tady budeme prostě jako to... Plácat furt do kolečka, víš? Plácat do kola, ano, přesně tak. Já si tady na tebe počkám, hned jí vysvobodím. Johanice, utíkej. Utíkej. Johanice, utíkej. Já si myslím, že tohle jako bude celý díl ohledně toho, že my se tady jako snažíme utíct, i když nám to nejde. Takže, jo. Umřeli jsme. Jako fakt. Umřeli jsme. To nevadí, kluci nás v tom nechali, my jsme se fakt jako snažili, nevadí. My si počkáme na další hru. Hra nám dnesky skončila, kluci to postarali jednoduše a my si teda počkáme na nějakou mapu, zda tady ještě nějaká nová, či ne. A upřímně moc se mi to jako nelíbí, to jak spojili ty dva eventy, myslím si, že to je takový, že se jim to jako moc nepovedlo. Jinak ty kladivo vypadají fakt jako velice jako zajímavě, hezky. Já na to nemám za dobu si to kupovat. Škola? Škola byla nebo nebyla? Jo, asi jo. Klidně dáme i školu, to vůbec nevadí. Jako mně se to asi jako moc nelíbí, jak je to spojený, že když už, tak ten Halloween si měli nechat na příští rok. No, to je pravda, no, měli. Na hlavu. Že jako ho tam vecpali úplně jako, že asi o něj asi ani nikdo jako nestal. Upřímně mě většinou třeba mrzí, že vlastně v té hře, jako obecně ve Fleet Facility, že vlastně ještě nějaký update, tak sice jeho lobby je nový, jsou tam nový kladiva nebo barvy nebo takhle, ale vlastně nic jiného, že se tam nedá něco třeba splňovat, nebo sbírat po té mapě, jako já nevím, třeba dárek, a že si právě něco můžete jako odníst, to by bylo jako celkem hezký, a chytá nás Vendam. Mendo ne, ale to máš jako blbý. Ach bože, tak jo, tak jdem do školy, takže doufám, že jste se všichni hezky naučili na test, protože ten z vás, kdo nedá dnešní test, tak bude fláknutej kladivem. Bude fláknutej kladivem, myslím si, že budeme ještě víc tupí, než bychom vlastně šli do téhletý hry. Doslova. Doslova. Ale já si pamatuju, že vlastně ta mapa tady už vlastně byla, teď jsem si vzpomněl totiž na to, že vím, že jsem tady to taky procházel a že jsem vůbec nevěděl, kam mám jít, že jsem byl úplně mimo, že strašně zase to velká mapa, aha, takže vůbec totálně nevidím. Nevidím? Maky? No. No. Maky? Maky? Do prdela! Ahoj Maky. Takže Maky jsem viděl, to je to nejdůležitější. Počítač, můžeš mě nechat tady u tohohle toho počítače, že jako no. Nemůžu, víš? Nemůžu, tady dokonce i druhý patro, který jsem snad v životě nebyla. No vidíš, tak jsem ho konečně aspoň hezky našel. Ne, takže, tohle to je super, ty tady máš záchody a na záchodech je voda a začne ti to tam klouzat. Jo, pravda, Vendo, vážně. Co, já se koukám dolů, víš, já na tebe nekoukám, já koukám dolů, jestli náhodou. Kontroluješ. Nic se nazdár. Kontroluješ zábradlí. Ano, víš, jako já jsem ho testoval, jestli náhodou to zábradlí, jako třeba by se vyvrátilo, víš, nikdy nevíš, to prostě musíš to otestovat pro ty žáky, jo, musíš být správný učitel, takhle, no. Já si myslím, že asi učitelovi to bude úplně jedno. Já jsem ten, co se bojí o děti. Jo, tak určitě. Já doufám, že asi, jako se vám to líbilo, protože mi asi tady chcípnem. Já tě vidím, jak jsi chcípla, no. Já? Makinko! Makinko! Ty zmetku jeden. Maky? Víš, co je blbý, že z týhletý místnosti se nedá jinak jít, než těma dveřma! Tak to máš blbý! Protože jsi tu zase. No, nevadím. No, tak já teda půjdu dál, no. Omlouvám se, že zrovna Makina teda to teďko natáčí, tak zrovna já jsem jí chytil. Ale... Já bych jako řekla, Maky, že vlastně mi to trošku dáváš sežrat s tím, že já jsem minule jsem vás jako zavraždila, tak mi to dáváš sežrat. No, ty jsi byla přesně jsi byla u mě, že jo? Mařeno! Nechoď k tý Johanici! Dobrý. Já jí nestihla. Maky. Ale já tě viděl, jak jsi utekla. Maky. No.
Maggie se ztratila. Dobrý, kam to šla zase? Dobrý, co? To jsi nečekal. Kam jsi to taky zdrhla? Jo, ty... Velice, velice. Co se tlemíš, blbě? No, tak jsem ráda, že už jsem našla počítač. A to byl vlastně ten, co... No, jasný. A to bude někde nahoře, viď? No, jako velice blízko, věř tomu. A nebo taky ne. Jako to zabraví je velice dobré, bych řekla. A chápu. Hlavně, rozhodně bych ho taky zkontrolovala. A nevím, jak se dostat nahoru. Že jak... Nahoru, viď, už jsi nahoře. Nejsem teď nahoře, jsem spadl dolů. Jaha. Takže moje blbost, chápu. To vůbec nevadí. Vůbec se nedivím, že Benda chtěl vlastně najít zábradlí. Ahoj, nebo, Maki. Nebo tak. Dělá, musel vás tam jít. Dveře, ano, dveře, musel. Dveře, zavři se. Makinko, pojď sem. Žádný Makinko, pojď sem. Proč ne? No proč, tak. Jo? Pojď sem. Ne. Tady nejsou dveře. To asi nahoru nebo dolů? Kurňova šla dolů. Ježiš, dolu? Maria. Nahoru? Dolu nebo nahoru, dolu nebo nahoru, dolu nebo nahoru. No dobrý, jak já už jsem v hajzlu, já už tě nevidím nikde. Sakra. My se zase určitě potkáme. Jo, osudové střetnutí. Přesně tak. Rozhodně! Já si myslím, že tady bychom to mohli ukončit. Ne, ještě jsem tě nezabil. Ještě jsem tě nezabil. No, vidím to tak, že stejně jak teďka na další dobu to opět hrát jako nebudem. Stihl jsem to. Dobrý, no já bych nejradši ještě toho Leona dostal, teda ne, že ne, jo? Věřím. Leone. Já tě furt jako nechávám naživu, víš, takhle. Jo? Aby jsi jako myslel, že má šanci. A aby, jo, jasný, ale víš, že vlastně jak máš velký to světlo, tak on ví, že tady seš. A že vlastně jedno. Neumírám. Ne, já nechci, abys totiž umřela, víš? Chápeš to? Ty chceš žít navěky se mnou, to je tak. Ano. Hezké. Tak se běž zamrazit. Ne. To zase jako tak moc ne. Vendo, tak tady ještě můžem stát 9,5 minuty a vlastně mě... Fajn, dobře, nechat... jdu pryč. Lepne, pojď sem! Dobře. Leon to nestihl, my jsme ho tam viděli, Vendo, že tam vykukoval, ale bohužel jsem neměla tak velký život, byla to moje chyba, zároveň myslím, že jsme se velice pobavili po delší době, já doufám, že se vám to líbilo. Leon si myslím, jakože... Dva počítače musí udělat ještě jako dlouho, co si budem. A jako, myslím si, že zvítězí asi Venda, ale to vůbec nevadí, že jo, Vendo? Že to nevadí? Já nevím. Ty nevíš. Musíš mě navést. Musím tě navést, no tady jsem já, tam on není, on už je někde v tahu, prosím tě. Jej, tak nic. On už je daleko, už je daleko. To říkáš jenom tak na schvál. Ne, jakože fakt je daleko. Jo, jako fakt je daleko? Teďka je na záchodech. Teďka je na holčičích záchodech, teďka je v kumbálu. Dobře, takže on se chtěl reálně podívat, jak to vypadá na holčičích záchodkách. Podle mě jo, protože šel hřít na kluččí, pak si to rozmyslel, chtěl jít na holčičí, tam taky šel. Teďka je v knihovně, nebo co to je? Asi to má být knihovna, teda je tady sice jedna police s knihama, vlastně v ní jsou jenom asi 6 knih, ale to nevadí. To je jako nahoře, nebo jako kde je? Ne, dole. Teďka jde do IT room. Tady je dokonce IT room. Teďka zase z ní vyšel, teďka je opět na chodbě. Já nevím, ale kam mám jít. Děti říkám místnosti. Super. Stále na chodbě je teďka... Au! Našel počítač. Jo. Našel počítač. Upřímně, jsou tady dvě interaktivní tabule. Venda. Ne, já to nemůžu. Dobře naviguju, Maně ho i našel. Kde? V IT roomce. Ano, přesně tam. Přesně, vidíš tam tu hlavu? Vidíš ho tam? Vidím, tam. No. My vidíme nohy. Super, no a jako co já teď, víš, no. No to nevím, protože vlastně když ho oběhneš, tak on tě taky oběhne. A už utíká. A už zase zpátky. A proč zase... se to kladivo tam nehodilo? Ale upřímně nevím. Je škoda, že to kladivo se nedá házet jako v Murder Mystery. A ne, že já jsem klikl a zase se nic nestalo, víš. Jo, že to no. Nebo takový to, že to kladivo se jako jenom napůl jako já. Bum.
a ne až boom, ale chápeme se. To nevadí, je stále v IT roomce, tam pobíhá. Teďka byli za dírou. Utíká, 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 na chodbě. Utíká, je ve skříni, první skříň, první skříň. Jo! Dobrý. Tohle byla sice týmová práce vlastně s tím Murdrem, nebo s tím Beastem, nevadí. Ty jsi vlastně cheatovala. Ne, no toto spíš ty. No, tohle se dá používat jako, že jsi cheatovala, takže jsi součástí mého cheatování. No. Možná jo. Tohle nevadí, já doufám, že se vám to líbilo. My se uvidíme u příštího videjka. Mějte se krásně. A čus. Čus.